Ahoj, jo, vítejte u mého dalšího dílu z Outlastu. Vynalenili jsme se asi čtyřikrát ztratili. Skončili jsme u exitu a... Já furt nevím, kudy dál. Evidence. Evidence, už bych se to asi mohl přečíst, co? Když jsem se na to ještě na nějakou. Tyjo, ach jo. To by mohlo být ono. Dobře, to by šlo, doufám, že se zase neseknu za dalším rohem, tyjo. No, hory, na horách. Na horách je hezky. Už dlouho nebyl hlavotrh. Čau, v pohodě, jo? Aha. Čepo, to bude ono. No vypadá to tady o něco hezčíc než... Dobře, možná ne. Ahoj typci, my jsme se možná už viděli, ne? Čau Marťas, co to děláš? Co to meleš? Jaký resurrection? Tohle si vezmu. Díky. Co chcete udělat? Něco mi říkalo, že ano, ale... Proč? OK. Dobře. Aha, to jsem trošku nechápal. A už jen k exitu, rychle k exitu. Mama, rychle. Oh, tak to ne. Měl bys utíkat. Ale ne, tady to určitě nebude. Ticho. Dobře, to nepomohlo. Řekl jsem, že tady dlouho nebyl hlavotrh a co se nedělo, je tady a je přímo za mnou, ty tady. Ok, už to chápu, proč to tady bylo. Dělej. Finální run, tvoje chlape vstávej a běž. Jedem. Tak co se pokazí tentokrát? Tentokrát. Jo. Je mi to jasný. To bylo moc jednoduchý. Jo. No jasně, až dolů jeď. Já myslím, že bychom mohli ještě spadnout třeba. No, to bude asi dlouhá cesta nahoru. Najdi jinou cestu. Wow. Sakra, co je tohle? Nevím, co je tohle, ale exit je na druhou stranu a tohle mi moc nepřijde jako exit, ale... Ale spíš důvod, proč je to tady tak úplně na nic. A proč je to zrovna pod psychiatrickou léčebnou.
Jo. Skvělý. Tam na začátku to bylo mnohem lepší. Ale ne. Ale ne, myslím, že jsem tudy neměl jít. Čapli se mi líbilo mnohem víc. Ty stopy, jo, dobrý, jsou lidský. Sice nevím, jestli mi to nějak pomůže, ale ono to je asi jednoho. Co? Dobrý. Pohoda. Sakra, co se tady stalo? Kdyby prostě někdo vzal prostě člověka a mrdnul s ním o zeď, tyjo. Vystříkal tam ještě 20 litrů krve navíc. Já myslím, že tady byl hlavotrh. Ano, tak. Už mě netrapte. To přežiješ. Teda dosti o tom pochybuju. Ale to... Ne, ne. Se stane tak špatnýho, že... Co to bylo? To je to... To si nemyslím, že tohle bude fungovat. Takže tamhle červené světlo a červené světlo říká... Tak jo. Au, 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 au. To bolí, to bolí. Co mám dělat? Jo. Proč se mi to nestalo dřív? Jasný. Au. Konečně. Kam mám jít? To je jedno do tu... Aha. Fuj. Do tudy, zkusím to tudy. Jako já fakt nevím kudy, ale zkusím to tudy. Jsem to tudy, protože to bylo blíž. Pochybuji, že ten vejtah mě vysaje nahoru. Ne. Tak tady jaký ne, dobře, omlouvám se. Ale ne. Už mě pusťte ven. To ale furt nevysvětluje, tohle ta místnost furt nevysvětluje, pro odkud se vzal ten duch. Nezlobte se na mě, ale nevysvětluje to. A rozhodně se nechci zastavovat. To zjišťovat. Takže za to můžeš ty. Takže oni se snažili dostat ty svati sem? Aha.
chlape, vůbec mě to nezajímá, co jsi tady dělal, nebo o co se snažíš. Bla, mám hroznou chuť narvat prostě ten kaktus, co máš na stole někam. Musím někoho zabít. Takže fajn, Billy in the main laboratory. Jasně! Proč do háje ne? My budeme ještě muset zabít někoho, kdo je tady na nějakých přístrojích. Protože to bude asi ten duch, protože jinak se asi nedostaneme. Takže ho musím najít. Takže tady to asi nebude hlavní laboratoř. A hrozně mě zajímalo, jak se nemohu dostat teda k tomu tapeku. Každopádně... Sekej se, ne. Ale ne. Vši kluci a holky, já to tady ukončím, protože tohle se nedá hrát. A uvidíme se u dalšího dílu z Outlast. Zatím čau.